Dobré odpoledne, zdravím vás z Diakonie z Belgické ulice v Praze. Moje jméno je Jan Dus, jsem ředitel střediska humanitární a rozvojové spolupráce a je tady se mnou kolegyně Petra Nedbálková, zástupce vedoucího sekce zahraničních projektů. Společně s Petrou jsme se vrátili v neděli večer z Myanmaru a rozhodli jsme se, že ještě než nás úplně přejde jetlag, to znamená únava ze změny času, tak se s vámi spojíme a sdělíme vám některé z našich zážitků. Tak ještě jednou dobré odpoledne, vítám vás u našeho webináře. Tak my pracujeme v Myanmaru společně s partnery z Lutherského světového svazu a jsme přítomní od června 2013, respektive náš hlavní projekt začal v lednu 2014. Proč zrovna v Myanmaru, proč zrovna v Rakhine státě? Vlastně v tomto státě jsou vyostřené mezietnické konflikty mezi rohingskými muslimy a rakhínskými buddhisty. Tyto konflikty vlastně začaly už po druhé světové válce a v poslední době se vyostřily natolik, že vlastně v tomto státě bylo přesunuto na 140 000 vnitřních přesídlenců, kteří museli opustit své domovy a museli vlastně opustit veškeré své rodiny, místo, kde žili a vlastně skončili v těch táborech vnitřních přesídlenců, ve kterých my právě teď pracujeme společně s našimi partnery. Vybrali jsme si pro tuto cestu poměrně k cestování neobvyklý čas, a to období dešťů. Chtěli jsme vidět, jak se žije příjemcům naší pomoci a byli jsme rádi, že jsme to tak udělali, protože naše představy zdaleka nedosahovaly toho, jaká je skutečnost. My jsme bydleli v poměrně slušném hotelu, ale i tak se nám stávalo, že jsme měli všechny věci lehké. Já jsem si jeden den večer nechal položený na poličce pas a druhý den ráno jsem ho měl vlhkostí úplně zkroucený. Jedno ráno se nám stalo, že byly tak zamržené objektivy našeho fotoaparátu přímo uvnitř v optice, že jsme ho museli vysoušet pod klimatizací a ten den jsme fotoaparát nepoužili. Zkrátka a dobře, když jste ve velmi slušném hotelu, tak v období dešťů máte všechno lehké. A teď si představte, jak jsou na tom lidé, kteří žijí v domech z rákosí, které mají pouze plechovou děravou střechu, do kterých zatéká. Situace, kdy rodina má 2 malé místnosti, do kterých se musí vejít 5 až 8 lidí a venku leje bez přestání. První věc, kterou jsem udělal, když jsem dorazil do státu Rakhine, bylo, že jsem si koupil žabky, Vietnamky, protože jsem si uvědomil, že ve svých běžných botách se do uprchlických táborů vůbec nemohu vypravit. Brodili jsme se ve Vietnamkách, občas se nám stávalo, že jsme zapadali do bahna tak hluboko, že jsme museli i Vietnamky sundat a šli jsme bahnem bosí. Já myslím, že to bude patrné z některých fotek. Podstatné je si uvědomit, že toto jsou lidé, kteří ještě před 2 lety žili ve středu města Sitwe, žili městským životem, živili se městským typem práce a kvůli konfliktu, který v této zemi nastal, museli opustit své domovy, ocitli se na ostrově, který je naprosto nepřístupný, jediný přístup je tam na lodi a to na lodi, ze které se nedá ani vystoupit na suchou zem, ale abyste se od lodi dostali vůbec do vesnice, tak se musíte brodit několik set metrů bátem. Představte si sami sebe v obdobné situaci, kdy jste najednou vytržení ze svého běžného života a vržení na ostrov, který není nic jiného než jenom bahno a domy, do kterých teče. Nashledanou.